Tak, dobrý lidi, jsem v part 2. Takže co je tady? Make-up. Čistění zuby, nemůžu zavřít, ale je mi to jedno. Tady je taky skrytá místnost, no nebojím, koupíme svojí. A ano, hoší. Máme to tady. No ach jo, to nejde, protože Borka... Počkej, co? No, ona mi viděla. Prče, tak jo. Tak žij, kámo, žij, no. GG, Borka mě... Nový čau. Jsem kýďák, který má snajperku a nikomu to nevadí. A tady El Primo. Čau. To by těch sakra chtěl. I'm a rejoin. Tak se rejoini. Hoj. Ten ban. Jo, you not ban me. Ne, you not banned me. Alright? No. Já se tady takhle dám domeček, aby to... Vole, kam jdeš, mora? Tak jeď. Co za borce, kámo, úplně. No, tak já se nastanu k tobě, kámo, díky. Tak svez mě na dům. Na dům 32. Ne, dům 32. Svez mě na dům 32, ti říkám, bro. Ti říkám, že mi, kámo, mám tu saniperku, kámo, ještě u sebe. No, takhle hezky, jeď. Ne na policejní stanici. No, vidíš. Mám to zaběhat. Kam jedeš? Kam jedeš, ty vole, ty debe... Kam jede? Už ralej, ty vole. Ty 2 policajti. Já mám snajperku, jako už já mám snajperku, ale to nikoho nezajímá. Ne, nejedeme na policejní stanici. Mám snajperku, takže mi nejedeme. Nejedeme. Tak díky. Díky, mám snajperku a díky, že nikomu to nezajímá, kámo, díky. Už tady vykrát policajti. Drubu. Spidermana vykradeš, jo? Co je, vole? Co je, more? Já jsem snajperkou. Co je, vole? Co je, more? Já nehraju tady s tebou roleplay, co je? Ano. Co je? Můžeš mě otravovat? Ano, vem si mě. Teď tady budu skákat, bro. No. No, vidíš, co je? Co je, bro? Co je? Vem si tady. Jaká horka. Nejde holka. Co je, more? Co snaj, bo? Čau. Čau, pojď. Tak nebudeme hrát s nima roleplay, jasný? Tak, utíkej. Někoho to nezajímá? Ne. Kamo? Ne, co děláš? Ty jsi debil. Já to nejdu. Nebudu skákat, more. Nejdu za nějakým policajtem. To neumí. Nech mě. Co se to sakra děje?